Vapet Production uvádí. Argilis luminus. Violka, malá čarodějnice. Bude dobrá snídaně. Na motivy pohádky Paula van Loona. Měl jsem tady přece kartáček na zuby. Co? Cože? Všech bloků. Ahoj. Čarodějnice. Jo. Jak se jmenuješ? Dobrá otázka, tatínku. Nevím, teprve před chvílí jsem se vyklubala z vajíčka. Ano, to máš pravdu. A jak jsi mi to řekla? Tatínku? Ne. Ne, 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 ne. Kde pak to ne? Tak třeba tati? A nebo co taťulínku? Nebo staroušku? Je mi 198,5. Jsem ještě mladý na to, abych byl otcem. Chtěl jsem jen
Dobrou omeletku, k snídani. Teď už ji nechci. Je ti něco? Ano. Ne. Nech mě přemýšlet. Je to... Prostě nikdy jsem neměl dceru. A já zase tatínka. Jistě, to dá rozum. A jak mi budeš říkat? Mám ti vymyslet jméno? No ano, ano, to otcové dělají. Co bys řekla na jméno? Violka. To je pěkné jméno, tati. Ne, na to zapomeň! Co to děláš? Pust to! Ale na čem mám lítat? To nevím, nemám tušení, ale na mém zubním kartáčku ne. Potřebuji ho. Chceš pomoct, tati? Ne, raději ne. Zuby si vyčistím sám. Tak. No dobře. Tady máš. A ještě to bylo. Ale ne. Jsi to pořádně, jak to půjde na bylo, ne? Už jedou. Tady jsme. Kde jste tak dlouho? No jo, promiňte, museli jsme to tamhle objíždět. Objíždět? Objíždění je pro mě kot. Dobře, že už tomu bude brzo konec. Dík. Tak podívejte se. Tady, jak se ta cesta stáčí, takhle, vidíte, jo? Brzy povede hezky rovně, a to přes celý les. Jasný, jo? Dobrá. Takže tu začneme skácení. My začneme tady kousek dál. Můžeme si rovnou ulovit něco k večeři, co? Tohle je jeden z mých nejmilejších stromů. Nádherně se po něm leze a můžeš si pod ním zřímnout. Dává ty nejsladší hrušky. Jú. A jablka. Jú. Jak se mu zachce. Dáš mi taky kousek, tatínku? No, tady máš. Chtěla jsem jen kousek. Líbí se mi tu, tati. Ano, je tu krásně. Čarodějný les je jedno z nejkrásnějších míst k bydlení. Poslouchej, slyšíš? To listí a ptáky, vítr, jak slehounka. U všech bloků. Lidi, kde jsi? Violko! Tady jsem! Haló! Violko. Tady, to musíš vidět. Pomalu. Tady si na chvíli sedni. Tak. A buď tiše. Tamhle. Dávej pozor. Siba, panto, prašivá. Co to? Co jsi s tím provedl? Dej to sem. Ziba, bando, blešivá! Co to vyvádíš? Viděl jsi to, tati? Taky umím čarovat. Nečaruj. Je to nebezpečné. Nech to na mě. Jsem močný hrašní duch. Kdo to tu ruší můj klid? Ah!
Běda, jak vás tu ještě někdy uvidím. Proměním vás v... V hadovky smrduté, tati. Hadovky smrduté. Tak pomoz mi, dělej. Slava, ti už se nevrátí nikdy. Ať pobíhneš. Jo, to doufám. Pamatuj si, lidé nás nesmějí spatřit. Proč? Dříve žili lidé, čarodějové a čarodějnice společně, spokojeně. Lidé ale neuměli čarovat a tak se nás začali bát. A když se člověk bojí, víš, tak dělá hlouposti. Co je to? Pojď. Proto jsme se ukryli, aby lidé zapomněli, že existujeme. Díky buldozerům to tady bude všechno pěkně rovné. Pozor! Uhněte! Byl tam lesní duch. Lesní duch? Ano, a honí nás. Hlupáci. Pane Verstráte, my chceme příplatek. Duchu! Duchu! Žádný lesní duch, mládenci. A taky žádní trpaslíci, čarodějnice, ani víly. Ale já jsem ho slyšel. Jenom pár starých, prohnilých stromů, co tady překáží. Jdeme, konec zábavy. Bájná zvířata, kouzelnická magie, zaháněcí zaklínadla. Pojď! Ale u všech bloků. Jsem v pořádku. Nic mi není. Díky bohu. To je ale těžká kniha. Ale vždyť není zas tak těžká. Chci říct, co jsi vyváděla v mé knihovně. Víš, kdybych uměla čarovat, tak si piš, že bych ty lidi šupem vyhnala z našeho lesa. Tak jsem hledala knihu kouzel, jestli tam nejsou nějaká zaklínadla. Jako třeba tohle. Ali, my... Pozor! Používat takováhle zaklínadla nesmí nikdo, kdo to pořádně neumí. Jsou tak silná, že i já se bojím je používat. Nejdřív musíš chodit do čarodějnické školy. Opravdu? To vážně existuje? A to tam učí kouzlit čarodějnice? Baka, baka, vů, bezvá! Můžu tam chodit? Až trochu vyrosteš. Zatím jsi moc malá. Malá? To říkáš pořád. A kde budu dost velká? Proč jen u těch čarodějnických vajec není návod? Tak co? Kdy? Au. Kdy? Jseš si vážně doopravdy jistá, že chceš vyrůst? Není to vždycky zábava být velký? Být malá taky ne. No tak dobře. Jak tedy chceš? Když budeš velká, můžu na tebe lépe dávat pozor. Co je to? Kouzelný lektvar? Vypij to. Je to zdravé. No tak. Napij se pořádně. Všechno to začne kručením, co v říšku se ozývá, a pak ucítíš malé píchnutí.
teď je to polechtá na nožičkách. Nebudeš pevně stát. A pak přijde čarovné škytnutí. Čarovné škytnutí ti způsobí, že už malá nebudeš. Hned to sama ucítíš. Malinko, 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 vyrosteš. Zní to opravdu pěkně, nebudu však čekat věčně, co počnu si pak s palcem jako trám. No zvyroste mi to vím, na uši ani nemyslím, no řekni mi, co potom z toho mám. No tak nepřehánej přeci, moc hezká budeš, věř mi, jenom o něco větší než lidí. Škytání je velká zábava a krůstu moc nepomáhá, je učiněný zázrak, to já vím. Víš? Čarodějnice takhle malá, hned mě očarovala. Být otcem, to je věc, teď řeknu vám. Tatínku, neměj strach, i když vyrostou až do oblak, zůstaneme spolu, věř mi, na pořád, pořád. Čarovné škytnutí mi způsobí, že už malá nebudeš, hned to sama ucítíš, malinko, malinko, vyrostou. Škytnutí mi způsobí, že už malá nebudeš, hned to sama ucítíš, malinko, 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 vyrosteš. Je, nové zuby. Tohle stačit už by mohlo, vždyť rosteš mi jak z vody. No ale vážně, je nejvyšší čas. Já zastavit to musím hned. No ano, ano, právě teď. Dceru mít hnedle v pubertě, tak to bych přehrál zas. Tati. Chtěla jsem být mnohem větší. Ale ne, takhle to úplně stačí. Podle mě jsi taková akorát malá čarodějnice. Řekl bych tak akorát smělá a sečtělá. Tak akorát, abys mohla jít do školy. Do čarodějnické? Vaka bakavu! Děkuju, tati. A ostatní čarodějnice, ty taky chodí do školy? Mhm. A paní učitelka? Není na děti moc přísná? Učitelka Minul? No, jak bych to řekl? Je to čarodějnice z Bažin, jen co je pravda. Ahoj, Reptálku, jak se ti letělo? Skvěle! Děvčata, pojďte. Začínáme. Tak, Šafránko, pro tebe ten zvonek platí taky. Kvárku? Kvárku! Ahoj, Minul. Dlouho jsme se neviděli. To je pravda. Hodně dlouho. A kdo je tohle? To je moje dcera, Violka. Ty máš dceru? No Kvárku, vážně, je to dlouho, co jsme se neviděli. Máš štěstí, mladá dámo, že máš takového otce. Vzpomínám si, jak jsme s tvým otcem... Minul. Myslel jsem, že by mohla začít chodit k tobě do školy. Ale to víš, že ano. Samozřejmě. Oh, pardon. No tak Minul. Ukaž, půjdeš hezky na chvíli sem, tak. Udělám z tebe skvělou čarodějnici. Pojď se mnou. Tak. Zlom vás. Ten Kvárk. Nejdeme trochu pozdě, mladá dámo? Violko, pojď se mnou. Pojď. Jsem zvědavá, co budeme dneska dělat. Znáš toho třítka v červených šatech? Je nová, ne? Myslím, že jo. A kam to patří? Dobré ráno, děvčata. Dobré ráno. Dobré ráno. Toto je... Violka. Violka. Violko, toto jsou tvé spolužačky. Tady je Arty, dlouhonožka. A to je Šafránka. A tamhle dvě slečny vzadu jsou Gritka a Reptálka. A tam vzadu máme Akar Bar.
A tady je Nešika. Tak, posaď se vedle Nešiky. Napiš. Ahoj. Tak dámy, dnes se naučíme používat něco, bez čeho se neobejdete. Větrová peříčka. Tak, vezměte si svoje kotlíky. Tak, Violko, ty si vezmi tady ten. Tak, výborně. Teď pořádně rozdrtit. A teď můžeme přidat krytko peříčka. A nezapomeňte, že ta nejdrobnější peříčka dělají nejsilnější vítr. A když si nebudete vědět rady, zeptejte se. Pomáhejte si. Potom se to všechno povede. Já si mezi tím na chvilku hned se vrátím. Pokračujte, jde vám to dobře. Fuj, ale tyhle větry přece ne. Nechte Nešiku být. Má pravdu, Gritko. Učitelka říkala, že máme slabším pomáhat. Tak, pořádně to zamíchej. A dávej pozor. Tak to je od nich hezké. To neznáš, Gritku a Reptálku. Jen počkej ty. Tak, děvčata, no, předveďte se. Tak, ukažte. Vedete si dobře. Vedete si moc dobře. Zklamali jste mě, milá děvčata. Něco takového jsem nečekala. Bude lepší, když si dnes odpoledne po škole to kouzlo znovu procvičíte. A potom také uklidíte třídu. Je to jasné? Je to jasné? Ano, ano. Děkuji vám. Ahoj, Violko. Naschledanou. Ahoj, Akarpar. Tak zítra. Ahoj. Jak to šlo? Skvěle, tati. Dělali jsme větry. A taky jsem proměnila žábu v holubici a pak jsme ji proměnili zpátky a pak... Protože jsi ještě malá na opravdické koště, tady máš tohle. Ale musíš slíbit, že budeš dávat pozor. Naschledanou. Je trochu zaprášené, ale létá výborně. Baka bakovu, děkuju, tati. Pořádku? No tak. No tak, košťátko. Ach, Kláku, jak to jde? Není to lehké mít doma malou čarodějnici. Věřím. Je to fuška, že? Ano, ano, je. Kdybys chtěl pomoct, klidně se někdy zastavím. Bylo by to dobré i pro Violku. Trochu ženského vlivu by... Minul. Stačí mi jedna čarodějnice v domě. Už tak je to složité. Opatrně. A co my dva? Co? Letíme se. Je pro čarodějnice. Čarodějové mají stát oběma nohama na zemi. Ty máš prostě pořád strach. Strach? A z čeho? Z létání. Strach? To je trošku silné slovo. Ano. Když létáš skrz dešťové mraky plné vody, jako minule. Chtěla jsem ti prostě ukázat důk, Marku. Důk?
Viděl jsem jen samý déšť. A bez deště není duha, ne? Byl jsem týden nachlazený. Kdo bude doma první? Dávej pozor! Učí se dost rychle. Pozor na nízké větve. Je chytřejší než její otec. A pavouky. A lidi. Ahoj, ptáčku. Ahoj, zajíčku. Lítání je hračka. Jen se naučit brzdit. Tohle by nešlo. Možná umíš i zametat. Překvapíme tatínka. Ach jo, to bude trvat dlouho. Tatínek mi stále říká, jsi malá prozatí, já na to velké čarování. Velká být nemusím, už umím dobře čarovat. Taky mám výborný plán, tatínko ti ukážu, jak dobře už to všechno znám. Hele, mydlinkové zaklínadlo. Veni, vidi, vysypá. Když umíš čarovat, pak stačí mít jen plán. Když umíš čarovat, tak na to nejsi sám. Jo, když umíš čarovat, pak stačí mít jen plán. Když umíš čarovat, nemůžeš být na to sám. Tatínek se na mě zlobí, že prý neposedím chvíli. Hned mi říká, nech to ležet, děvče, kde bysme to byli? Šupla hopla na místa! Umím už tak dobře čarovat, vždyť mám výborný plán. Pozor si však musím stále dát, jen přestaň se bát. Hopí zlobí nádobí! Když umíš čarovat, pak stačí mít jen plán. Když umíš čarovat, tak nejsi na to sám. To správné zaříkadlo a máš taky prýma plán, to by mě vůbec nenapadlo, že nejsi na nic sám. Umím už tak dobře čarovat, to snad vás už každý ví. Kdy to tatínek jen pochopí, kdy to pochopí. Však mochu! Umíš, neumíš, domí, stop! Co se to tady děje? Chtěla jsem ti tu pomoct uklidit. Myslela jsem, že to dokážu. Asi bys měla ještě cvičit. Brr, zima. Jsi celý mokrý. Ale ne, je to jen voda a mýdlo, to nic. Musím si sednout. Mám zařídit, aby ti bylo lépe? Minul nás naučila bezva kouzlo. Je proti spoceným nohám, ale snad pomůže i na rýmu. Bylo to takhle. Hlíza, káva... Ne, přestaň, dost! To už mi pro dnešek stačilo. Ještě skončím se spoceným nosem a nachlazenou nohou. Jestli mi chceš vážně pomoct, zajdi mi do lesa pro speciálního slimáka, abych si mohl uvařit čaj. Dobře, hned se vrátím. Počkej, počkej, ještě počkej. Slimáky najdeš na poli, na poli. A tam často chodí lidi. A ti, a jo, lidi... Jo, lidi jsou nebezpeční, já vím, budu dávat pozor. Dobře, dobře, ale jestli potkáš lidi, okamžitě se vrátím.
a hlavně si jich nevšímej. Já se nebojím. Ale já ano. To je můj míč. Hezkej. Vrátíš mi ho? Já jsem Violka. Legrační, já jsem Tomík. Co to máš za divný klobouk? Je čarodějnický? Já jsem čarodějnice. Dobře, tak to já jsem mistr světa ve fotbalu. To je něco. Jsi tady sám? Ne, jsem tu se Strejdou. Má práci a já musím jezdit s ním, protože rodiče nemají čas. Zahrajem si? Mám zakázáno lézt po stromech. Od koho? Od mámy. Bojí se, abych nespadl. Mám ho. Ne. Tomíku. Strejda mě volá. Musím jít. Tak ahoj. Ahoj. Kde se loudáš? Snad nejsi špinavý. Řekl jsem mamince, že budeme do večeře doma. No tak pojď honem. Tu máš. No, díky. Hned se cítím lépe. To je dobře. Zřejmě si to pomáhá. A co ty? Neodmlouvat. Ty jsi přísná. Tohle tě učí minul. Hezky se vyspí. Ty taky. Ahoj. Jejda, musím dávat větší pozor. Něco napínavého. Něco napínavého? Tak dobře. Dobrou noc, Tomíku. Počkat. Tomíku? Violko, jak jsi se sem dostala? Okno bylo otevřené. Chci říct, jsem nahoru. Je to vysoko. Normálně. Čarodějnice umí létat. Čarodějnice? Myslel jsem, že si děláš legraci. Jsem čarodějnice. Nebojíš se mě, že? Já a bátce, to víš, že ne. Taky se nemáš čeho bát. Neublížili bychom ani mouše. Takže je vás víc? Jistě. Jo, spousta. Hezký, viď? Chceš se proletět? Na tomhle? Zatím jsem pořád malá. Polez.
Máma by mi to nedovolila. Vždycky ji posloucháš na slovo? Pevně se drž. Baka, baka, bu! Tohle mi nedělává. Tyjo! Jak se ti to líbí? Moc! To je výška. To teda je, ale je to nádhera. Mm-hmm. Fuj, no teda! No fuj! Zmiz! Použila se na ně kouzlo? Ne. Neřekla jsem žádné zaklínadlo. Ale jak to, že teda odletěli? Proto! Pojď, rychle pryč! Jo! Juhu! Tomíku? To je máma. Udělej se neviditelnou. To ještě neumím. Tomíku, jsi vzhůru? Honem, schovej se sem. Proč nejsi v posteli? Nemůžu spát. No tak si hraju. No jo, zlatíčko, ale už je pozdě. Musíš jít spát. No tak, šup. Ahoj. Ahoj. Tak, hezky lež, ano? Dobrou noc. Tak. A fixus! Hop! A hop! A fix! Ahoj, minul! A fix! Žabí sulca ropuší ovár! A fixus permanentus! Děkuji ti, Klárku. Čarodějnický nový rok? Ano. Už zase nový rok? Ano. Co? Příští týden. Přece jsem ti to říkala. Přiletí celá moje rodina a tu si taky dlouho neviděla. Ach ne. Vidíš to? Přijdeš, ne? Holvinka. Sál plný popíjejících čarodějnic, co jim pořád kape z plášťů. Těžko odolat. Ale s tou dřevěnou nohou toho moc nenatancuju, tak nevím. Já vím, čeho se Quark bojí. Totiž na čarodějnický nový rok můžeš o půlnoci políbit toho, koho máš ráda. A Quark má strach, že ho proměním v žábu. No, nebylo by to poprvé. Stalo se to jednou, Quarku. Jen jednou. A ke všemu to byla nehoda. Ale no tak, tati, bude to zábava. Ano, Quarku? No tak. No tak, Quarku. Tati. Prosím, Quarku. No tak, tati. Prosím. Ale žádné líbání. Že ne? Ani takovou docela malou. Čarodějnickou pusu, ne? Ale no tak, Quarku. Jdeme? Čarodějnice, začínáme. La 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 la. Be bla cumulus humulus. Výborně, výborně, takhle se to dělá. Tak, tady máte zaklínadla, ale pamatujte, mraky jsou velmi vrtkavé. Proto dříve, než začneme kouzlit, pečlivě si kouzlo přečteme. Správně. Puste se do práce. Budu tamhle, kdybyste mě hledali. A snažte se. Excus stratus egus. Krásný. A pak
nevykouzlí nic. Jeden blbej mrak. Mini, Mickey, Nomus. Výborně, Arty. Violko, neporadila bys Gritce? Nerozumí kouzlu? Já mám poradit Gritce. Dej mi svoje kouzlo. Dobře. Je tu napsáno Gastelus Stratus. Podle mě je to K. Aha, ano. Castello Stratus. Výborně. Ne, počkej, podívej se, jak je krásný. Dalo by se v něm úplně bydlet. Nechceš? Tak jo, děkuji ti. Tak jo. Páni, výborně. Děkuju. Změnila jsem jí celé zaklínadlo. Jo? Učitelka z toho spadne z koštěte. Co je to za zaklínadlo? Creato Drago Nebulus Praximus Proximus Prustus. Creato Drago Nebulus Praximus Proximus Prustus. Dnes koštěte. Z vás vyčarovala toho draka. Violko? Ukaž mi zaklínadlo. Tohle jsem nenapsala. Děvčata? Je možné, že s tím máte něco společného. My jsme to tak nemysleli. Vy jste to tak nemysleli. Chtěli jsme si jen udělat legraci. Šup, šup, šup. Hezky sem. Neříkala jsem vám snad, že si máte na mraky dávat pozor. Jsem ráda, že už jdeme domů. Ještě jsem mokrá. Violko! Naschledanou! Violko, počkej! Violko, stůj! Violko, nechceš se mnou hrát? Musím domů. Aha. Táta na mě čeká. Škoda. No. Tady jsi. Nepůjdeš se mnou sbírat houby na polévku? Chtěla jsem si trochu pohrát s Nešikou. Můžu, tati? Aha, no. Dobře. Ale dávej pozor, ano? A před setměním buď doma. Co teda? Řekla jsi mi, že si se mnou nemůžeš hrát a tatínkovi, že si se mnou chceš Nešikou hrát. Je to trochu složitější. Složitější a co? Umíš udržet tajemství? To víš, že ano. Letím na jedno tajné místo. Kam? To ti vysvětlím později. Dobře, dobře. Ahoj, Violko, ahoj.
Tak co, jsou ti? Ano. Nelíbí se ti mé boty? Líbí, ale jsou čarodějnické. Jsem čarodějnice. Ano, ale nemusí to hned vědět celé město. Kam chceš vlastně jít? Projít se. Podívat se na lidi. Plácnem si? Kdo je to? To je Strejda. Tobě to ale sluší. Jdeš na večírek? Ne, naopak. Právě mi volala starostka. Ano? Nějaké problémy s dálnicí. Stou přes čarodějný les. Jo. Co je to, ta dálnice? Silnice, kde jezdí jedno auto za druhým. A ta by měla vést přes náš les? Ale kde budeme s tatínkem bydlet? A čarodějnice? A zvířata? No, uvidíme, jak to celé dopadne. Tatínek měl pravdu. Lidé všechno jenom ničí. Já ne. Taky nechci, aby les vykáceli. Pomůžu ti. Takže zajdu za starostkou a zahraju divadlo. Budu okouzlující, milý a budu podlízat. Ale co, řekněme, že to je pro dobrou věc. Měj se, sestřičko. Zajdeme za starostkou taky. Neboj, znám zkratku. Já taky. Košťátko. Moment. Za starostkou nemůžete jenom tak. Musíte si domluvit schůzku. Pojď. Musí být způsob, jak se dostat dovnitř. Vilko! Pane Verstréte. Paní starostko, děkuji, že jste si na mě tak rychle udělala čas. To je skvělé. No ano, podívejte. Množství stromů, které musí být kvůli dálnici pokáceny, je pro mě... Několik stromů se ovšem bohužel bude muset pokácet. Na druhou stranu, uvědomte si ovšem, kolik nám tady tím vznikne nových pracovních míst. Ano, ale mohli byste například vést dálnici okolo lesa. Paní starostko, okolo... Ideální cesta to je cesta, která nezatáčí, ale vede rovně. Podívejte. Les, les, dálnice. Les, les, dálnice. Dálnice. Flic, flac, flus! Obávám se, že budete muset přijít znovu. Ano, je mi líto, ale takhle vám žádné povolení dát nemohu. Alberte, pojď sem! Alberte! Jo! Povedlo se! Vaka, vaka, vů! Veď rychle odsud! Běž potichu.
Haló, vy dva, stůjte! Honej! Utíkej! Nemáme proměnit žádu! Ne, žádný kouzla! Stůjte! Honím tam ty děti! Co je to? Skleněnky! Můžu tu čarovat? Ne. No jo. Haló, vy dva! Pane, neviděl jste tu běžet kuka? Ano, běželi tamhle. Děkuji vám. Díky. Dobrý den. Kdo je to? Paní učitelka. Osobně, pojď sem, pojď. Dítě, jak to vypadáš? A ty? Se od ní drž dál. Nasedni. Raz, dva, hopla! Ale paní... Žádné ale. Drž se pevně. Hop! Jak jste věděla, kde jsem? Řekla mi to Nešika. Řekla jsi mi, aby... Měla o tebe strach, Violko. Uvědomuješ si vůbec, mladá dámo, jak si nás všechny vyleká? To není vůbec třeba. Umím na sebe dát pozor. Celý tvůj otec. Minul. Nemám pravdu. Když jsi měl o mě takový strach, proč jsi nepřiletěl to sám? To proto, že se bojí. Minul. Když jí to neřekneš ty, Kvarku, řeknu to já. Kdo se ví, že jí to řeknu? Ale ne teď. A kdy pak? Až bude pozdě? Kvarku. Chápu, že je to těžké, když musí čaroděj sám vychovávat dceru. Moc dobře to chápu. A proto si myslím, že by nebylo špatné, kdyby šla Violka bydlet ke mně. Hm? Minul, to by stačilo. Jsem její otec, tak zůstane se mnou. No ano, ale... Leukoplasto silencius! Buď ticha. Chci si promluvit s Violkou sám. Když jsem byl tak starý jako ty, byl jsem zvědavý a paličatý jako ty. Ničeho jsem se nebál jako ty. Přál jsem si chodit mezi lidi, ale můj otec mi dal tuto knihu. Píše se v ní, jak jsou lidé nebezpeční a jak strašné věci dělají, ale nevěřil jsem tomu. Jak by mohli být takoví? Chtěl jsem sám poznat, jak to ve světě chodí. Odešel jsi, tati? Ano. A litoval jsem toho. Nemohu ti dnes říct, co přesně se stalo. Na to jsi opravdu ještě malá. Ale kdybych býval poslech otce a neodešel tehdy za lidmi, neměl bych teď tuhle dřevěnou nohu. Tomík není takový. Možná ne. Ale je to příliš velké riziko. Mýval jsem kdysi dvě nohy. Bez jedné se obejdu. Ale dceru mám jednu. Jsem rád, že to tentokrát všechno dobře dopadlo. Ale nechci, abys ještě šla mezi lidi.
tamhle bude čerpací stanice. Čerpací stanice? Myslela jsem, že chcete stavět dálnici. To si nedokážu představit. To chápu, ale tohle vám možná pomůže. A co je tohle? Vy máte ale oko, to vám povím. Sem, přímo do středu kruhového objezdu, přijde socha, socha starostky. Starostky vizionářky, která to celé umožnila. Tak socha. Tak to vyšlo. Zrovna jdu od starostky. Dala nám povolení, budeme stavět. Cože? A co čarodějný les? Čarodějnice a kouzelnici se hod budou muset přestěhovat, ale trpaslíci nám třeba trochu pomůžou. To je strašný. Představ si třeba jenom to, že budeš o 2 minuty a 11 vteřin dříve ve městě. Není to skvělé? Nechci do města. Chci jít do lesa. Tak to by sis měl pospíšit, protože zítra ráno, jakmile vyjde slunce, půjde první strom k zemi. Ta-da, ta-da, čarodějný nový rok. Ta-da, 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 ta-da. O je. Ujde to. Yes. Nebo přijdeme pozdě na oslavu nového roku. Můžu jít s tebou? Ano. Už se nezlobím. Hopsala šapula. Minul mě zase promění v žábu, jestli nepřijdeme na večírek. Promění mě tak jako tak. Připadá ti, že mám velký nos? Jo. Nenormálně velký, spíš obrovský. Jo, je obrovský. Nechala jsi ho zvětšit? No, vůbec to není poznat. Vypadá prostě, no vůbec, vůbec to není poznat. Děkuji. Já jsem to taky zkusit. Co myslíš? No určitě trošku zvětšit. A myslím, že by mi slušeli. A v kusí lépe držou Pojďte. Ahoj. Ahoj. To mě to sluší. Moje milované sestřenky. Jsem ráda, že jste přišli. A milo. Podívej, jakého jsem tě chytla. Vůbec jste se nezměnili. Kvarku. Ahoj, Minul. Kvarku. Ahoj, Kvarku. To je od vás pěkné, že jste přišli. A jak ti ty vousy sluší takhle? Děkuji. Kvarku, je tu celá moje rodina. Musí se s nimi seznámit. Poslíš, Minu? Ano. O tom... Tomíku? Tomíku? Co tady děláš? Musím ti něco říct. Strejda, ten jak... Tady ne. Táta na mě už čeká. Počkej. Na, obleč si to. Proč? Nevypadáš moc jako čarodějnice. Já nejsem čarodějnice. Ne, takhle ne. Ale když si oblekneš tohle. Musím jít dovnitř. Já dovnitř nejdu. Venku je dost zima. Uvnitř je krásné teplo a spousta jídla. Argentos, Filippum, Luminus.
kouzlo jsem zkoušel. Svič! Skrýváme se v chyších o samotě den co den, jo, ale jednou za rok se radostně sejdeme. My kouzelníci čarodějky sedíme v kruhu a pochutnáme si na tom, co nám nejlíp dlouho. Jednou za rok se tak sejdeme a zpíváme. Hurá, hurá, je tu zase novej rok, čarodějný holí na kaviáru, je tu šok. Hurá, hurá, je tu zase novej rok, čarodějný holí na kaviáru, je tu šok. Hele, musím ti něco říct. Svejda. Pojďte, jde kouzlit. Všichni ke stolu! Hurá, hurá, kouzelnický nový rok. A hamburgru a tataráku máme tady žok. A bublá nám tu fajnka šest nožiček ropuších. A potom spořádáme placky z kůžiček myší. Čálovou kuchyni, nudle s pavučin a naložený červí. Ale každý dobře ví, že když už sedí, kutná to líp, jen zaby to vládne. Kutná to líp, tak zaby to vládne. Kutná to líp, tak zaby to řádně vládne. Jo, tak zaby to vládne. Nový čaroděj? Tebe ještě neznám. Kdo pak jsi? Víš, tohle je Tomtyra, víš? Jo. Tomtyra? Ty určitě nebudeš odsud, že? Jednou za rok se takhle sejdeme a zpíváme. Hurá, hurá, je tu zase novej rok. Tak zatačíme si. Ano, ano, jistě, jo. Povolení, že může vykácet les. Cože? Ale to přece kdy? Začínají zítra ráno, jak vyjde slunce. Co tady tak stojíte? Bavte se, no. Tancujeme! Potkla by ses ho? Ne, fuj, smrdí. Je to jenom mládě. Chytíme si ho. Nechte ho na pokoji. Ale je to přece člověk. Fuj. Lidé jsou nebezpeční. Tomík, ne. Přišel nás varovat. Cože? Hrozí nám nebezpečí. Někdo chce pokácet les. Cože? Aby tu postavil dálnici. Cože to chce? Co dál? Dálnici. Tiše, tiše, čarodějnice. Až přijdou lidé, tak se prostě schováme. To nám vždycky vyšlo. Ano, nechají nás sami od sebe na pokoji. Ne, nerozumíte tomu. Když vykácí les, kam se potom chcete schovat? Musíme něco udělat. Violka má pravdu. Myslíš, že bychom se... Ano. Musíme se ukázat. Ukázat, že existujeme! Že nejsme jen postavy z pohádek. Minul má pravdu. Violko,
Kdy to má začít? Přijedou už zítra ráno. Jak vyjde slunce? To nemáme moc času. Zachráníme čarodějný les! Zachráníme čarodějný les! Jdeme, Kvarku! Ano. Jelko, jak se ten člověk jmenuje? Jmenuje se Rogier. Ano, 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 takhle, takhle. Jdeme. Správně. Kde je tatínek? Jdeme. To je ono. Nezdržujte to. Tati? Co se děje? Nedokážu to. Ale jistě, že ano. Ne, opravdu. Vyhnat pár dřevorubců z lesa je jedna věc, ale tohle je už jiné. Minul má pravdu. Jak tě mám chránit, když se tolik bojím? Co myslíš, že Tomík? Ten sem přišel úplně sám. Uprostřed noci, do lesa čarodějnic. Co dokáže on, dokážeš i ty. Jsi nejlepší kouzelník z čarodějného lesa. Ano, a vlastně jediný. Ale to lidi nevědí. Dobré ráno, pánové. Dobré, šéfe. Tak jak to jde? Pane Verstráte, není to váš synovec, tamhle to. Oh, Tomíku, co tady děláš? Nesmíš tenhle spokácet. No, ale tady stojí něco jiného. Podívej, tady, povolení ke kácení, lesní půda, stromy, dálnice. Jo. Je jedno, co tam stojí, les to musí zůstat. Oho, dobře, no. A kdo mě zastaví? Třeba ty? Já tě zastavím. A nebo já! A nebo my! Nebo my! Nebo my! Nebo já. A nebo my! Co příplatek za nebezpečnou práci? Minu. A teď vážně. Vy mě chcete zastavit? Co? Banda ženských s příšernými vlasy? Skřítek Bělovous a dětský pěvecký sbor Čepičářky? Co koukáte, chlapi, ten les se sám nepokácí, takže kdybyste se laskavě posunuli. Varoval jsem tě! Lidi jsou tvrdohlaví. Jo, a hloupí. No tak, do práce. O ne. Udělá si, co šlo, ale když nechtějí poslouchat, fixus gipsus! No, tak pojď. Co je? Pojď! Dáme na ně! Není to trochu moc? Seberte toho hnusného šmoulu. Ne, ne. Jdeme. Posuň se, malá. Nech ty dva pány nám. Jdeme na to. Transmorfin funes. Yeah!
No tak, začněte kácet. Ano, šéfe. Tady ne, tam. Pozor na mě. Persona Compactico. Pane Verstrate, tohle nemůžeme vyhrát proti magii. Jsme bezmocní, já chci domů. Co říkáš, Kvarku? Není čas na pořádný talíř pavoučí polévky? U všech bloků minul, neměli bychom se soustředit na tohle. Dámy, jedině, nezastavujte, kupředu, držte lidi, kupředu, Na tahle plechová monstra obyčejná kouzla nestačí. Co budeme dělat? Potřebujeme něco většího, silnějšího, pořádnou velkou magii. Mrakodrak. Co říkáš? Napadá tě něco? Mrakodrak. Jak jsem měla začarovat ten mrak? Počkat. Jak jsem vykouzlila mrakodraka? To je ono, řekla mrakodrak. Mrakodrak, mrakodrak, který bude dost silný, aby porazil i ty stroje. To je dobrý nápad. Do toho? Ale já si to nepamatuju. Škoda. Začínalo to kreato... Kreato Grukus? Ne, kreato Droktos. Nebylo to kreato Drago? Ano. Nebulus? Praximus? Proximus! Proximus! Prostus! Tak do toho! Chomem! Ano! Kreato! Drago! Nebulus! Praximus! Proximus! Prostus! Co je to mrakodrak? Dávej pozor! Nefunguje to! Musíte mi pomoct! Jdeme ti na pomoc! Kreato! Drago! Nebulus! Praximus! Proximus! Prostus! Myslíte, že jdete? Jdeme kam pryč, to jdete? Bez příplatku ani za nic. Stát! Jdeme, odjezd! Ne! Mě stejně nikdy nezastavíte! Já mám povolení! Panáčku!
Toto je náš les. Je to jasné? Ať už tě tady nikdy nevidíme. Zmiš odsud, nebo na tebe pustím draka. Člověče! Už se nevracím! Dostanu vás! Nosí klobouk špičatý. Čarodějnice. Smích nám šlape na paty. Čarodějnice. Často vaří lektvary. Čarodějnice. Západ nám nevadí. Čarodějnice. Rozcuchané vlasy má. Čarodějnice. Své koště si ohlídá. Čarodějnice. Ničím jiným nechci být. Čarodějnice. Má život tak báječný. Čarodějnice. La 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 la. Čarodějnice. La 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 la. Čarodějnice. Pojď sem. La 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 la. Jdeš se mnou domů? A co to mí? La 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 la. Může jít s námi. Vážně? Ale říkal jsem. Vím, co jsem říkal, ale mýlil jsem se a ty jsi měla pravdu. Všichni lidé nejsou špatní a nebezpeční. Čáry, páry! Tak. A je čas na čaj. Možná bychom se mohli proletět. To asi nepůjde, ne? Copak? Chceš svoje koště? Je mi líto, ale to nejde. Ale tati, vždyť ne, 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 žádné ale. Je to moc nebezpečné. Kvarku! Akorát včas. Našla jsem moc pěkné. Jestli spolu chcete jít létat, tak tohle koště bude lepší. Chceš říct, že můžem? Děkuju, tati. Pojď, Tomíku, jdeme. Jo. Hurá. No tak, no tak, ale opatrně, ano. Hezky se bavte. Páni! Nepřipomíná ti to něco, Kvarku? U všech mloků minu. No tak, Kvarku, vždyť nám to spolu tak dobře šlo. Ale co, jestli to zase nevíde? No, tak pak budu prostě tvoje bývalá čarodějnice. Promiň, Kvarku, promiň mi to. Ne, ne, moc mě to mrzí, Kvarku. To jsem nechtěla, nechoď pryč, Kvarku. Kvarku, promiň, Kvarku, no tak. Vždyť jsem se tě omluvila. Maka, maka, mu! Thank you.
V českém znění Johana Krtičková, Dalimil Klapka, Hana Talpová, Roman Hájek, Jiří Koller, Zuzana Šulcová, Filip Švarc, Libor Hruška, Tomáš Juřička, Hana Krtičková, Helena Brabcová, Jitka Moučková, Hana Kusněrová, Milada Vaňkátová, Petr Majsl, Anna Novotná, Adéla Krofová, Adéla Kopřivová, Martina Nedbalová, Veronika Viková a další. Překlad Lenka Křesťanová, zvuk a finální mix Pavel Špatný, titulky Martina Vébrová, vedoucí výroby Hana Všolková, hudební režie Luboš Krtička, úprava a režie českého znění Hana Krtičková. Producent české verze Stanislav Všolek, AV Studio Praha.